Dopravní situace v Určicích na Prostějovsku je bezpečnější a přehlednější. To vše díky novému rondelu a autobusovému terminálu s parkovištěm, které zde zástupci obce, kraje a dalších institucí slavnostně otevřeli minulý týden. Dopravní situace, která tady byla zejména kolem 8. hodiny, když žáci přicházejí do školy, nebo poté 12. 2. hodině, kdy zase odcházejí naopak domů, byla velmi nebezpečná. Nebyly zde přechody pro chodce, nebyly zde chodníky, které by děti bezpečně nasměrovaly ke škole tak, aby ta cesta byla co nejbezpečnější. Zastávka byla zděná, nebylo vidět, takže občas žáci, pokud vybíhali, tak mohlo dojít opravdu k nebezpečným situacím. My jsme spojili 4 silnice 3. třídy, které končily tady v takové nepřehledné rozlehlé křižovatce a prakticky jsme udělali kruhový objezd, který má vlastně průměr 32 metrů, vnitřní prstenec 17 metrů a ta vozovka je široká 5,5 metru. V podstatě s tím jsme nejenom zlepšili bezpečnost dopravy, ale zlepšili jsme i celkový vzhled obce. To je hlavní křižovatka v centru obce, která navazuje na výpadovky Alojzov, Výšovice, Dětkovice a Prostějov. Celková akce stála 28 milionů. Prostor ještě zkrášlí 5 lip, jeden platan a 3 sakury. Fakt kvituji, že obec určitě si požádala Státní fond dopravní infrastruktury o dotaci, byla úspěšná, mělo to návaznost právě na tu okružní křižovatku, takže i když ten krajský projekt zahrnoval i rekonstrukci nějaké další komunikace, tak jsme se uměli domluvit, udělali jsme sdruženou investici, kraj to investičně stálo zhruba 14 milionů korun, zaplatili jsme celou tu okružní křižovatku. V návrhu rozpočtu kraje na příští rok je na opravy silnic vyčleněno 160 milionů. Projednávat se bude v prosinci. Ze Státního fondu dopravní infrastruktury by mělo olomoucké hejtmanství podle předpokladů dostat přibližně 320 milionů korun. V okamžiku, kdy bude schválen jak krajský rozpočet, tak SFDI nám přidělí tu částku, tak my jsme připraveni samozřejmě jak projekčně, tak ve věci stavebních povolení všechny finance proinvestovat, ale kdyby jich bylo třikrát tolik, tak si s tím umíme poradit. Je to opravdu zoufalý dostatek finančních prostředků. Ve své správě má kraj zhruba 3100 kilometrů silnic. Z toho polovina z nich není v dobrém stavu.